Filipínám. Tak vysíláme živě. Dobrý den. Tak my vás vítáme zase u vysílání a počkáme zase, až se nám připojíte a budete nás slyšet. Doufám, že jsme slyšet. Tak až se vám tam někdo objeví, aby nás zase upozornil, jestli je všechno v pořádku. A tak snad nás slyšíte. Tentokrát, že bychom to zvládli hned na poprvé. Bez komplikací. Bez vás, nebem slavit, už nás otevřeme. Já taky zdravím, taky vás všichni vítám u našeho pravidelného seriálu. Máme tady palce nahoru, tak to znamená, to, znamená to, že nás slyšíte. Tak je to krásný, tak je to krásný. Tak dnes se vrhneme zase to, co jsme nestihli, nebo na to, co jsme nestihli. A jelikož máme teď naskladněny dvě novinky, už na to byly taky nějaké dotazy, ano, Klárka valí oči, ano, je to tak, Kláry, je to kočárek Cybex Talos. Chvilku tady nejsem. A pak jsme si tady vybalili ještě kočárek ABC Design Salsa už z té kolekce 2021, taky jste ho chtěli vidět takhle naživo. Takže tohleto si představíme, tyhle ty dva kočárky. Pak tady mám nějaký dotaz, paní chtěla doporučit nějaký kočárek, pak se vrátíme k Teutonii, kterou jsme včera taky nestihli, jo, tu mám tam připravenou za váma, a tak dál, a vy se zase budete hezky ptát, a tak, jo, ano, ano, Barčka ukazuje, že barvičky. Máme tady porovnání Cybexky. Dneska jsem zrovna mluvila s paní, chtěla vidět vlastně jaký je rozdíl mezi Cybex Priam korbičkou Deep Black a Stardust Black. Takže si k tomu něco pak povíme a ještě si je pak blíž nějak představíme. Tak to je tak jako na úvod. Tak a teď se budem věnovat těm jednotlivým produktům. Takže toto je novinka od značky Cybex. Je to Talos. My jsme ji teďko, nebo Ihča ji teďko vybalila. Vlastně ji máme poprvé v ruce. Takže pošaháváme. My budeme improvizovat, budeme říkat vlastně asi aktuální naše pocity, nějaký školeníčko a takový, to jsme na to zatím jako neměli, ale tak já si myslím, že už všichni společně víme, na co se zaměřovat, takže vlastně si to nějak jako projdeme. Já bych asi začala u koleček, protože když se takhle na to kouknete zblízka, ano, přesně takhle, tak jako na první pohled ten kočárek vypadá podobně jako Balios, jo? Ale tohle je takový, bych řekla, bytelnější Balios, jako pocitově, že jo? Když se to jako vezme do ruky, tak je to úplně jiný. Jo? A já rovnou, Renušti, do toho skočím, protože to je dotaz k tomu. Ano. Tereza nám píše, dobrý den, mohu poprosit o porovnání Balios S a Talos S. Mám Balios S a po přestěhování na vesnici už pro nás není. Hrká jako Balios? No tohle to tak nehrká právě. Už pocitově, když to vezmu do ruky, tak je to rozdíl. Jo, je to... Nedělá to žádný zvuk, je to pevnější kočár, když si ho vezmu do ruky, je moc příjemný, musím říct. Takže... Tak já musím vedle. No, tak ještě dojde pro ten Balios, ale jako takhle vám nezbývá, než mě věřit. Že opravdu, když si ho vezmu do ruky, tak je to daleko příjemnější. Takovej drží víc pohromadě, žádný zvuky nevydává jako příjemný. Ty kolečka, oni říkají právě, já jsem se jako pokoušela zjistit nějaké informace, že to je vlastně jako terénnější ten Balios, že to je jako Balios, který je jako upravený tak, aby se s tím líp jezdilo v tom terénu a jmenuje se teda Talos, já nevím, co to. Tady vezmu zeleniáka. Ano. A má to jiný kolečka. Musím říct, že teda tohle oproti no, tomu. A tohle nedělá fakt to nic. Nedělá. Tohle no, má ani tohle jako něco, může dávat nějaký zvuk. Ale i jako není tak uvolněný, je takovej opravdu pevnej. Takže myslím si, že jo, že byste si jako tím měla pomoct. Jako tou výměnou třeba. Jako Balios za ten Talos si myslím, že bude do terénu určitě lepší, nebo aspoň je to tak i jako míněný od toho výrobce. Já se vrátím jenom k těm kolečkům. Ty kolečka by měly být nafukovací, ale nejsou nafukovací stylem, že je tam duše. Jsou tam nějakové vzduchové komory, ale nepíchnete to. Není, tady je sice nějaký jako ventilek, ale není to,
jako normálně z duší a nafukovací. Jo, jsou tam nějaký komory, mělo by to mít vlastnosti jako nafukovacího, ale nemůžete to píchnout a nedofukujete to. Nedokážu k tomu nic víc teďko říct, protože tohle je jenom takový narychlo, co jsme si tak jako vyzjistili, ale každopádně je to vyrobený s tím, že by to mělo být lepší do terénu, tak budeme tomu věřit. Ty přední kolečka jsou větší, zase se jednoduše takhle zaaretují, ten košík podle mě zůstal stejný. Možná je o něco větší. Nosnost toho kočárku je 22 kg, nevím, kolik měl Bálios. To teďko z hlavy nevím. Každopádně hluboká korbička, kdo by chtěl ten kočárek použít od narození, taky 22. Tak se na to dává od Báliosu. Jo, to je stejný, nebo ta stejná co na Bálios. Takže to je tato. Má to stejný ufucení. Jinak jsme koukali, že se vlastně dělá buď provedení tady na té chromové konstrukci s tímhle tím koženým madlem. Ty jsou o něco dražší a pak jsou zase černý, ty jsou levnější podle mě nás, podle nás, podle obrázku to bude mít pěnový rukojeť. Takže takto to bude vypadat s hlubokou korbičkou. To je jako si myslím jako hodně podobný tomu Báliosu. A Renuš, Tereza ještě píše, když je stejná konstrukce, myslíte si, že by šli pouze vyměnit na Báliosu kola z Talosu? To se trošku bojím, že ne, že to bude jiný uchycení. Jako ani nevím, že by se ty kolečka dali koupit solo. A myslím si, že to asi jako... Nevím, musíme to vyzkoušet, myslím si, ale jako tím, že se ty kolečka ani samostatně neprodávají, tak si myslím, že to nepůjde, jo. Jako ty výrobci pak, můžeme to jako zkusit přecvaknout, ale to je, myslím, že to nepůjde. Ať máme čistý světlý, že jsme to zkusili. Hele, cvak? Jde to tam cvaknout, ale... A kuč mi to tvoje, co si tím pomůžem? No a už to tyko nevyndám. Jo. To já ale každopádně ty kolečka stejně samostatně se koupit nedají, takže... Jo, jde to tam, no, ale já nevím, jestli by si člověk pomohl, hlavně ta konstrukce stejně... No, ono jde přesně tak, ono jde i o tu konstrukci, celá ta konstrukce tak. Je taková pevnější. Takže, ale tak samozřejmě tohleto se asi jako dovychytá tím, že to je novinka, tak říkám, my tady improvizujeme, teďkon si říkáme, kočárek máme poprvé v ruce, takže to se asi... Všechno dá dozjistit potom. Mm-hmm. Tak, sportovní sezení se schválně podíváme taky, když tady ten Bálios máme. Jde teda po i proti směru jízdy. Je tam v ceně nánožník oproti Báliosu. Mm-hmm. Tam nebyl nánožník ani pláštěnka, to se dokupuje. Tady je teda ten nánožník. Můžeme si to změřit i. Je tady prodloužená střížka. Je teda hodně uzavřená ta střížka. Ta je jako hodně pěkná, hodně veliká. Myslím, že se hodně jako povedlo, že taková i vyšší mě přijde. Je jiná trošku. Že i jako na tom Báliosu je dlouhá, ale tady je takový, je on je celý ten Bálios působí hodně jako menší. Jo, a je takový celý vyšší ten kočár. On má jakoby takový jedří ty kola. Jo. A vodas ale vyšší. To je úplně jiný kočár. No. Takže moje původní... To je úplnej prcek proti tomu ten Bálios. Tady, co jsem to, jak to mám říct, myšlenka, že to je stejný jako Bálius nebo podobný, je úplně vedle. Ale je to ale konstrukčně to je. Jo, tak konstrukčně jo, ale je to jiný, je to, je ona i tady, že jo, tady vepředu, když to otočí, tak tady má ten Bálius vlastně tady tuhle tu nášlapnou nějakou plochu a tady vlastně to není a celá ta konstrukce je taková pevnější u toho Talosu, jo, když to čivit vezme do ruky. Jo, tak to změříme. Tak, tady to je 92. Ano. A tady je to... Tady je to... Taky. Takže velikost je stejná. Možná širší bude. Šířka vypadá, že to... Zkreslím. No. Šířka vypadá, že tady je to širší. Tady je to 31. A tady je to 29-30, no, tak to je kousek. No. Ale působí jako mohutně celý ten kočár.
Mm-hmm. Nevím, čím to, jako když je to takhle stejný. Ono to teda hodně dělá tady ta látka, no. Mm-hmm. Jako je to takový míň otevřený, no, což jako na zimu třeba pro někoho... On má totiž tady tohle. Navíc, tady je to bez ničeho a tady je... Tam je udělaný nový ten plastík tady. No. Jo, a tím to možná uzavře trošku ten kočár, že to pak vypadá... Takže bude takový uzavřenější na tu zimu pro ty maminky, někdy mají pocit, že ty otevřený kočárky nejsou tak fajn, protože dělá no, jako... My jsme si ho ještě ani nesložili tady. Já jsem si ho skládala. Aha, tak jdeš? Je to vlastně úplně stejný jako u toho Baliosu. Zase se přehodí, pardon, já se teda točím takhle. Zase se to přehodí dopředu a klasicky jako u Baliosu, že se klepne do té konstrukce. Jenom podíváme, jestli je stejný nebo je větší. No, já bych řekla, že je asi objemnější. A je trošku těžší. A je teda těžší, ale já si myslím, že to děje hodně ty kola. Ty kola jsou takový jako pevný hodně. No, to je takový, jako je to trošku objemnější teda. Ale plus minus, si myslím, že to je stejný. Uh-huh. Tak super. Já tady přečtu jednu takovou hezkou reakci. Ano. Křížová Kačinka nám píše, krásný den dámy, já vlastně nic z toho nepotřebuji, jelikož je nám zítra rok, ale tak ráda vás zase vidím a slyším, moc zdravím. Tak to je krásný. Je, zdravíme. Děkujeme. Třeba se něco najde, nějaký stejný. A já asi než holky se vrhnou na něco dalšího, tak tady máme jeden dotaz. Zdravím vás, prosím o ukázku, jak sundat nákupní koš na Oystru 3. Já na to nepřišla. Nákupní koš na Oystru 3? No. Já nevím, jestli to jde. No, já taky to nevím. Takže tady jde. Tady jsou druky teda. Tohle se vycvakne. No, tady mám dručky. Ale tady taky by to mělo jít, že jo. A tady jsou druky. A jenom ještě tadyhle ta pojistka. Aha. Je nějaká. A to se asi jenom vyblíkne. Jo. A je to. Tak jsme na to přišli. A je odstrojeno. A tady je taky druk. Takže druky odepnout druky, a potom vysunout jako nahoru tu pojistku. No. A mělo by to jít. Jde to sundat, nám tady píše Domča a zdraví nás. Tak my tě taky zdravíme. A my jsme na to přišli. No, tak super, takže to jde. My jsme holky šikovní. Ono asi, jak je to vždycky nový, než se to ochodí, tak to chce ne, trošku... Ne, tady chce zabrat, tady zabrat, ty pojistky. No, vlastně tak. Musíte jako vycvak, opravdu takhle, když můžu jenom, jakože takhle vlastně to vycvaknete nahoru. Mm-hmm. Jo, tady chce opravdu to sílu a jestli to je třeba tam díl ten košík, je to zaprášený, špinavý, tak to jde opravdu někdy hodně stuha. Mm-hmm. Jo, takže chce to zabrat. Takže vidíte. Tak jo, takže krásný. Jinak ho máme dneska na pořadu dne. Takže koho zajímá, už to tak bude. Všechno bude. Tak. Takže já myslím, že k tomu Talosu, pokud tam třeba nejsou ještě nějaký otázky, tak si myslím, že asi je to plus minus, že jsme dali všechno. Tady jsou ty odvětrávání, prodloužená střížka. Takže jsme stihli, nebo že jsme dali jako všechno, co je potřeba. Tady ještě je síťka, jo, tady ze zadu. Tady je to ještě, nevím, s tou folií, to teda nevím. Děkuji, bála jsem se zabrat. Tak, jo, to chápem. No, takže tohle je Talos S, tohle je ta dražší varianta s tou koženou rukojetí, stojí 13 290. Tam ty s tou pěnovou jsou asi o 11 290. No, takže to se klidně mrkněte na stránky. Nějaké barvy už jsou dostupné u dodavatele, nějaké barvy nejsou ještě dostupné. Takže to je novinka Talos. A já mezi tím ještě přečtu rychle od Zuzky, jenom takovou reakci. Moje slova, my už máme kočárky 3 a mám cokoliv dalšího zakázáno. Navíc máme skoro chodící dítě. Neukážete nějaká odrážedla? Jo, to bychom mohli dát odrážedla. Někdy. Někdy. No. Ale dneska je nemáme připravený.
My bychom si třeba mohli udělat takovou jednu hodinku typy třeba na vánoční dárky, na takovýhle nějaký... To už jsme měli, jo, už pátek, měli. To ty jsi tady, Maruško, právě nebyla, aha, víš? Takže teď jsi se proplákala, že jsi do vás neplákala, že na vás prostě pátky totálně prdíš. No, protože jsem si teď dala úplně stopku od čtvrtka od Instagramu, no. Facebooku, čehokoliv a zjistila jsem, že mi to vůbec nechybí. No, vidíš, a teď vylezlo na povrch, že jsem se ani nekoukala na holky. Takže hračky jsme měli nějaký, tam byly i ty odrážedla a můžeme si klidně kouknout potom i jako speciální, jako jenom na odrážedla. No a tady má i v ruce teďko salsu. 4S, no, ne, 4S, jenom 4, nebo jak se to jmenuje, salsa, salsa, 4R, R, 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 to S, M a tak, přemýšlela. R znamená, že má nafukovací kolečka, takže dobrý. A je to nová barva? Je to nová barva. Já totiž nevím, teď mě poraďte, jestli jsme se už někdy jako věnovali salse jako takový. Já si myslím, že jsme se věnovali, že jsme ji srovnávali. Ukazovali jsme si ji celou. Já si myslím, že jo. Že já si myslím, že opakování je matka moudrosti, že bychom si, když ji tady takhle krásně máme, mohli ukázat. Že jo. Jo. Co, je někdo proti? Dáme hlasovat? Ne. Chceš pro nebo proti? Pro. Tak jo, takže německý kočárek je to... velmi hezky odpružený kočárek, ještě s tím, že je tam varianta buď na těch nafukovačkách nebo nenafukovačkách, v podstatě si můžete vybrat. Je to kočárek, který je vhodný pro žirafy, pro mě, kdo neví, 180. Tady není ta osa, tudíž ne. Si nemusíte, nebo nemusíte se bát, protože někdy je problém, když má někdo fakt jako dlouhý nohy a je dlouhý třeba tatínci, tak pak kopou do toho. A tady fakt jako, i když budu dělat fakt jako, co se tomu říkalo, čapí? Se jo, udělo, jo, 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 asi jo. Se to, byla ta hra, že jo, čtyři slepičí jo, a takovýhle, jo, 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 a pak jo, čapí, že jo? To Klárka nezná. No, to je mladá, že jo. Je nejročný. Já když budu dělat čapí, tak se tady nebudu kopat ani. Tak, takže, co se týká toho podvozku, je krásně odpruženej. Ten kočárek je německé výroby, my s tím máme hrozně dobré zkušenosti, nereklamuje se to. Hele, já se omlouvám, no. Přišlo tady od Soni 5 smajlíků, který vypadají jako žirafa. Přední kolečka jsou veliký, dají se snadno zaaretovat, takže opravdu je to spíš takový terénní kočárek, velký ten koš to má. Tak jak jsem, nebo já mám ráda takovou tu věc, když to u kočárku je, že si dáte hlubokou pozvičku výš, tak tady ten kočárek to má. Tak se nejdřív ukážeme, jak to vypadá s tou hlubokou. A Ren, už věděla byste, co a kolik stojí ten kočárek? Tady, tato barva přímo, je 18 290. Mm-hmm. Co to je? No. Tato barva je dražší totiž jo. A my jsme moc nepřišli na to, proč. Protože normálně ten kočárek stojí, myslím, 16 800 v dvoj kombinaci. Já vůbec nevím, co to je. A jestli budeme mít ještě novinku sampu? Aha, já už nevím. Jo, aha, to dovnitř. Jo, dobrý. Vidíte, novinka Samba. Samba je od Abička, ale nemáme ji. Ale máme teď nově, Baruška dávala na e-shop celou kolekci. Obačně. Ne, takhle ne. Musíš to potom musím dát do tušné. No, než to tam holky nandají, tak já tady přečtu zase další krásnou reakci od Deníček moderní rodinky. Holky, poslouchejte, ano. To je nás takových víc, co nic nepotřebujeme a stejně koukáme. Prostě holky jsou droga. Jedno dítě spinká a druhé u mě v bříšku si teď se mnou hoví ve vaně a koukáme na vás jako každý den. Tak to je krásný. A Táňa nám píše, já se s vámi vždycky tak super odreaguji. Děkuji. Tak to mi taky děkuji. Týhle my se taky tím odreagujeme. Musíme se to udělat hezčí, když je to všechno tak na prd. Takže... Dali jsme dohromady, já jsem teď je to pro nás překvápkou, protože předtím podle mě ta korba chodila už s tím, ale jak vidíte, prostě ženský jsou multifunkční, poraděj si, co jim bývá. Tak.
Takže korbička je výš, právě jsem tím chtěla říct. A je to podle mě můj názor zase lepší, že to malý miminko máte jako výš, jako blíž k sobě, a zase lepší, když ten sportáček je potom malinko jako níž, že už nemusíte zvedat to těžší děťátko tak vysoko. Jo? Nánožníček je součástí na tu korbičku a zase je takhle vychytaný na ten zip. Na ten zip, který mě nevadí, protože jsem trošku mám problémy se zipama, ale tady je to fajn, že opravdu prostě jedna ruka, jo, a takhle si to odendáte. Není to takový to, že celý to takhle a třikrát se vám to tady nebo mě desetkrát zasekne, jo. Obrovská korba. Mm-hmm. Hezká matrace. Jo, a je dokonce trošku vyvýšená. Mm-hmm. Jo. Tak. A teď? Teď jdete měřit. A teď se zvěř. A dokonce máte i metr. Já si zase myslím, jako že to je dobrý, že si to takhle opravdu máme šanci všechno přeměřit. 77. To je pěkný. To je krásný. A 33, 34. Mm. Já bych řekla, že jedna z největších korek u těch kočárků, fakt je veliká. No. A ještě tady má možnost tady toho prodloužení té střížky. Takže to je vlastně i u toho modelu 2020, ale tady nově, prostě máme tady tu barvu, hodně jste se na ní ptali. Ona vypadá teda, myslím si, jako že na tom internetu trošku světlejší. No, na tom, já bych řekla, že tam je víc písková, tady je jako spíš taková šedivo-béžová. Takže prodloužená střížka, to jsme na to zvyklí u Salsy. A korbička teda takhle. A já to rovnou, když to mám takhle oddělaný, tak uděláme šup a šup a je máme to složeno. Takže na to, že to je opravdu jako velký terénní kočár, dá se krásně složit. Ale pro mě třeba je hrozně důležitý, že některé kočáry třeba se taky složí jako nějak, jakože v zásadě dobře, ale pak nejdou za co chytit. Mm-hmm. Mě tady baví to, že to vlastně vůbec ten kočár ani nepustím a nemusím ho nějak extrémně pak jako, jo, jako sbírat takhle se země a takhle, jo. Tady si ho pak složím a mám ho hned prostě za tu rukojeť a šoupnu to do auta a jedu. Takže jo. Tím teda Renča rovnou i odpověděla na dotaz, ano. Můžu se zeptat, je dobrý do terénu, takže... Určitě, 100%, určitě je to super terénní kočár. A je k němu i přebalovací taška? Já jsem jich tam dávala plno. Dá se dokoupit. Bed, určitě, takže dá se dokoupit. Není součástí, dá se dokoupit. Dá se dokoupit. Není součástí ani pláštěnka, jo, taky se musí dokoupit. Ale vzhledem k tomu, pardon, že ta cena si myslím, že je jako za takhle kvalitní kočárek celkem v pohodě, si myslím, tak si pak můžete ty doplňky tam už nakoupit. A Markéc tady píše, a co ta samba ženský, vy vždycky všechno zakecáte, tak my jsme to asi spíš zasmáli, protože Renča říkala, že ji nemáme. Takže jí... Sambu nemáme skladem, máme ji teď na webu, vlastně jsme zařadili všechno od toho ABčka, ale skladem ji nemáme. My jsme tenkrát vybrali tu Salsu jako na veletrhu, když se ještě dalo, a mě ten kočárek jako hrozně oslovil, protože původně vlastně se prodával hodně jako Viper, ale ten Viper je moc těžký podle mě, jo, když chceme, aby to fungovalo trošku i pak na to skládání, aby to ženská byla schopná prostě složit sama a pohodlně, tak mě z toho teda ten kočárek vyšel daleko líp a prostě ho máme rádi. A řekla by si ještě prosím celý název toho kočárku? ABC Design Salsa 4R. Tak. A když je to ne R, tak je to bez nafukovacích koleček. Mm-hmm. Tak jo. Jo, a myslím, že tam ještě budeme přidávat pak nějaký sety. Dá se to koupit i v setech s autosedačkou a tak. Mm-hmm. To teprve budem dávat na ten web. Ale my stejně jsme radši vlastně asi u všech kočárů, u většiny kočárů, koupit si kočárek a na autosedačku si k tomu doladit podle svých nějakých zase přesvědčení a výběru značky autosedačky, prostě podle bezpečí a sympatií a tak dál. Takže spíš jsme za to koupit si kočár v dvojkombinaci a přes adaptér si tam potom dát něco takhle. A jde na to teda Sandbox, Maxikosy, Avionaut, Joji a Vísej. Máme tady další reakci od Terezy, tak už vám vaše vysílání od manžela zakázané. Teď jsem mu řekla, že bych chtěla vyměnit Bálio za to.
a už šílí. Už se těším, až k vám budeme moc vyrazit. A manžel přijde taky. My mu uděláme kávu. Tak, já tady jenom ještě se nám tady objevuje Mama sen papa Strada. Tak nevím, jestli... Strada je tady, Stradu jsme si předváděli s Martinem. Je na YouTube video uložený, já s Martinem jsme to tam předváděli. Takže mrkněte se na to, je to takovej spíš městský kočárek. Není to nic moc terénního. Jo, ale klidně si ho zase někdy bude, můžeme předvíc, ale já bych dneska strašně chtěla se dostat na ty dotazy, co hrnu. Přesně tak. A když tak se k tomu a jenom vrátíme. Ještě teda k tý salse. No. A prosím, hodí se salsa i k menší postavě 165 cm? Děkuji. Rádio, jestli na nás koukáš, přiběhni, je tady tvoje chvilka. Tak já zase přivezu. Naše modelína, za chvilku, oni to mají se spožděním. No, ale tak, určitě za chvilku přiběhne krásný 160 cm. A paní teda má 165 a já mám 169. Aha. Takže já si myslím, že jako je to v pohodě. Že úplně v klidu a myslím, že rádi bude trošku větší, ale určitě by ho uvezla. Takže a ona možná někde běhá, takže myslím si, že i jako ke 165 cm, pokud potřebujete do terénu, tak to špatný není, ale je prostě větší ten kočár, no. Tak počkáme na rádi, protože ta má 160. A holky, máme i kočárek Jedo? Ne? Ne. Ne, no. Tak nemáme. No. Tak Rádio, já jsem ti volala krásných 160 cm. A ty nic, ale pozor, Rádia už na sebe nechá čekat. Aha, to bylo určitě schválně. Já jsem to slyšela a chtěla jsem, aby si pro mě někdo přišel. Tak jo, no, tak Radu. Tak Radu máš 160. To pro tebe velký, pocitově. Jako, ty máš radši ty menší kočárky. Já mám radši menší trošku. Ale jako, když jsi do terénu, když bys chtěla ale tak paní nebo slečna je o 5 cm větší. No, takže je mezi námi. To by možná bylo takový... Jako já myslím, že to je v pohodě. Jako do terénu, když bych chtěla do terénu, že je v pohodě teda. A co se týče jako mě vejšky, tak za mě v pohodě. Jako... Ale zase je to o té sympatičnosti, protože Ráďa má pak jako radši ty drobnější kočáry. Mm-hmm. Takže... ale jako, když no tam podle toho, co potřebuje, někdo chce pak jako terénní a je někdo jako drobnej, tak nezbývá, než si to hodit jako fitko prostě pak. No. Tak jo, tak máme za sebou půl hodinky. Už jo, ježiš. Tak děkujeme, Radu, děkujeme. Počkej. Jsi tady, ano. Tak pozor. Tady. Dobrý den, dneska jsem objevila vaše superový video, děkujeme. Ukazujete s výběrem na konci ledna termín, času odzkoušet, nemůžeme přijít, blablabla. Potřebovala by radu paní, má 159 cm, takže takhle. Ráda bych, aby kočárek byl skladný, máme malé auto a ráda bych kočárek, s kterým se dá i do mírného terénu, jo? Túry určitě dělat nebudeme, ale bydlíme u lesa, takže lesní cesty bychom chtěli brázdit. To už je trošku teda přece jenom terén, ale uvidíme. Předem vám moc krát děkuji. Blablabla. Já bych třeba Julesika za mě. Julesika, klidně, toho jsme si už ukazovali. My jsme tady chtěli do 20 tisíc. Aha, takže to ne Jules. Já jsem přemýšlela, kde je ten zádrhel, že jsem si nenapsala Julese. Ale my chceme sebe jít do 20 tisíc, takže já jsem si tady připravila Oyster 3, mírný terén s tím určitě zvládnete, super se skládá. Takže nyní modelka 160 cm, ano. Tak. To si chtěla ubírat, víš. No. Jo, pak si je jako předvedeme ještě. Dobrý. Ještě. Pak jsem si teda tady dala Moona Resellu. To si myslím, že by taky nějaký terén mělo jako zvládnout, ale jako víc bych už brala spíš ten Oyster, jako víc terénější. A pak jsem si myslela, že by to mohlo být Okaro, ale Okaro byste byla omezená výběrem barev, protože některé barvy jsou prostě tam za nějaký
nějaký akční ceny a třeba černý, krásný je tam s tím, že teďko stojí asi 18 000 něco a k tomu je korbička zdarma. Takže tam byste se musela trošinku jako nerozvášňovat s nějakým výběrem barvy, ale ty, abyste se vešla do toho, do těch financí, tak, tak je tam... Na mě je to trošku vyšší teda, jo? Jo, jo, jako na toho máš nejníž. Takže to nejde snížit, já bych si to maličko, ale... Jestli paní třeba nosí podpadky? No do lesa. Do lesa. Do lesa. I do lesa. Každopádně. I do lesa. Kaž, pojď sem, pojď sem. Jo, jako... Jo, je to víš. Do lesa je jedině na jehlách. Dobře, normálně, trošku normálně. Takže na mě je tohle teda vyšší trošku. A je takový robustnější, ne? Možná. Takže to je okáro, nicméně si ho jenom ukážeme jako... No přece jenom, ano, tohle, no, tohle je jo, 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 jo. Teď přemýšlím, že paní měla pravdu, vždycky všechno zakecáme. Jo, vůbec nevím, jestli jsme dokončili tu salsu, dokončili jsme ji. Jo, složila. Jo, jo, já myslím, že o salse jsme jo, se složili. Ale... Takže, tak nám vychází možná asi Oyster trojka, teďko pro paní. Ukážeme si ho teda celkově. Chceš tady s náma zůstat, Raduš? Mějte s korbičkou, jo? Tak pojď, tak. Tak. Takže, šup, tak, a teď to ještě uvidíme s korbičkou, akorát. Na mě akorát, vidíte, úplně v pohodě. No a kdyby třeba partner byl vyšší, že jo, tak šup. Normálně a je to normálně. Jako tady naše žirafa, 181 cm. Boha a velká! A on tak rozumí. Takže je úplně v pohodě, je to pro oba, jo? Takže si ho ještě trošku ukážeme. Myslím si, že Oyster trojku jsme si ještě neukazovali, takže se ani nebudeme nějak moc jako opakovat. Takže se na to mrkneme zblízka. Tak, podvozek. Podvozek má, začnu kolečkama zase, takže kolečka nejsou nafukovací, nejsou plastový, jsou pogumovaný. Jo, tady i ten pruh, to je vyloženě guma, tam já úplně se... Jako fakt, asi to není vidět, ale zmáčkne se to vyloženě, jo. Nevojíždí se to tím, že je tam pruh této gumy. Dá se to, je to takhle, je to vidět? Odpružený. Tím pádem, když půjdete v nějakém tom terénu, tak jo, aby to mimčo prostě nenadskakovalo v té korbičce, tak to tak hezky jako jede. Navíc... Renček nám u toho tancuje, nám u toho vlní. Navíc, ještě pojď ty, tanečnice, zručnice. Tady tančuje kolečko, ne já? Tak jo, tady jsou i ty přední kolečka. Když jsem u předních koleček, tak vlastně tady je jiná aretace než u jiných kočárů. A to je tak, že se to takhle zabrzdí a je to. Jo? Špiním si ruce tam někde nějakýma pidni pojistkama u kol a tak. Chytrá brzda, šup, šup, jo, přesně. Košík tak akorát. Ano, a korbička. Korbička, takhle, může se ten kočár koupit jenom jako sporták, jo. Zase se ten kočárek prodává v různých setech, ale nemusíte, můžete se na sety vyprdnout a kupovat si to prostě zvlášť. Takže když budete chtít třeba už jenom jako sporták, vlastně i Domča, která nás možná ještě sleduje, ale před chvilkou sledovala, tak vlastně kočárek měla jako sporták vlastně už potom pro malýho. Krásně si s tím jezdila tady i v lese, v krčáku, kumratičák a všechno. A maximální spokojenost, jo? Takže když budete chtít, tak si to můžete koupit jako sporták, ale samozřejmě můžete ho mít od narození, jo? Takže záleží na vás. Velikost korbičky akorát, odvětrávání, šup. Šup. Tak pojď. 74, jo. To je docela hodně. A šířka.
30 až 31. Je to super kočárek, takže... ale hrozně mi hrká. Hrká? Tak to nevím. A holky z hlavy, pardon, z hlavy věděli byste ABC design nebo Tutis Uno Plus má korbičku vyšší než Oyster 3? Děkuji. Jako to posazenou asi, na tom kočáru? To asi jo. Jak je tam ta salsa? ABC design nebo Tutis Uno Plus? Tutis Uno Plus. Tutis Uno Plus. Už bychom to měli porovnat. Máme, nevím kde. Jako to je jiný styl kočáru, tady to podle mě vejš bude. Protože je to o tom, že ta salsa, i ten jo, i ten pocit je, no ale ne, ale že není to už nebo jako, moc, no. Nebo moc, to jako vypadá to na první pohled, jako že to bude víc teda. To je skoro stejný. Skoro stejný. Já bych snad řekla, že i ten Oyster je vejš. Tak nevím, jestli jsem pidlovoká. Ne, jako když se kouknu tady, no tak se, je to tady vejš. Podívej, no. Jako tady to je vejš. No ale to ale... dno, proto mím čo. Mně přijde, že je vejš prostě ten Oyster. No dno asi jo, čověče, no. To máš asi pravdu, to jo? Ahoj, krasavice. Tak, hele, taky máme všechny. Hele. Tak. No, tak... Takže to. Co vidíme? Tutis je nejvýš. Jo, tutis je nejvýš. A tady ty jsou tak... Ano. No, plus minus, prostě. Jenomže ten tutis je úplně jiný styl kočáru zase, že je to celkově takový větší. A to avíčko taky. Ten Oyster je opravdu takovej kompaktnější a přesně tak, jak psala paní ten dotaz, tak chce něco, aby se jí to i dobře skládalo. Jo. Takže tyhle ty kočáry vždycky budete skládat se sportovním sezením jako vedle, že ho musíte sundat. Když to tady se dostaneme k tomu, že to složíme i s tím sportákem. A je jedno, jestli ho máte tak, anebo tak. Jo, uděláte úplně tohoto, jo? Takže takhle krásně se to složí. A je to jedno, jestli to máte po anebo proti směru. Takže to je zase ten velký rozdíl oproti těmhle kočárům. Jo? Že tady vždycky to musíte odendat, ten sporták. Takže, no. Super, no, máme za sebou 37 minut. Ano. No, tak já doufám, že jsem bylo v tom dotazu ještě něco jiného. Já si myslím, že nám jako pro vás asi, a teď jsem si tady nenapsala jméno vůbec, jsem trubka, no. Nemám tady jméno, nevím. Takže paní sledující, která má 159 cm, tak snad bychom vám vybrali Oyster 3 teda. Takže připadá mi to podle těch požadavků, co píšete, asi tohle možná dobrá varianta. Navíc ty Oystery jsou teď i za akční ceny, mrkněte se na stránky. Je to anglická výroba, kvalitní produkt, takže tak. Tak, co tam máme dál? Máme tady hodně dotazů. Moc vás zdravím, máte nějaké tipy na autoseročku pro 8-měsíční mimčo, které má 11 kg a nevejde se do vajíčka? Tak určitě sedačky otočný proti směru jízdy, od Cybexu Serona, určitě od Renault Dual Fixka. Vlastně všechny otočné sedačky, vlastně 0 až 18 nebo 9 až 18, tak jsou pro tyhle ty dětičky určitě určený, protože primárně do 15 měsíců by to dítě mělo jezdit proti směru jízdy. Pak už se teda může otáčet samozřejmě nejlépe do 3 let, se říká, je to zase podle výšky a toho, jak se to tomu dítěti líbí, ale každopádně do 15 měsíců určitě by měly jezdit hlavně proti směru jízdy. Takže všechny protisměrné tyhle ty sedačky jsou tady pro tyhle ty dětičky. Tak, Simona nám píše, prosím tip na lehonký kočárek pro dvouleté dítě a vysokou maminku. Přemýšlím nad Ergo Baby Metro, nejsem si však jistá, zda není moc úzký. Díky moc a zdravíme. Jako, já, třeba pro mě je Ergo strašně malinký. Já když si vezmu Ergo do ruky, a je to strašně úzký. Tak, já myslím, že máme prodaný, ne? Já se podívat. Každopádně tady můžeme to, ale... Cybex by asi šel, určitě Oyster Zero,
určitě i jojo, jestli chcete fakt jako hodně, hodně ten malinký, jako podobný, co je tomu ergu, tomu metru, tak určitě Baby Zen jojo. Ten je udělaný taky tak, jakože sice není polohovací ta rukojeť, ale je, je to dobře mě i rádě, jo. Uh-huh. Tady jsem... ergo. No a tohle oyster, ten je taky pohodě, ale to už je asi větší kočárek. Už je takovej. Jo, takže... ještě na podlo jako vysoký. Co ten, ten hybrid? Ten je mi nízký. Nízký, jo? Nízký. Hybrid je dobrý, jakože zvládlo by se to, ale jako třeba jojo je, to, je mi sympatičtější. A tohle to je ale dobrý k tobě, ne? Tohle je dobrý, no. Cybex Easy plus dvojka. A ten teda já mám ráda, ten je výborný, takže jako si myslím, že pro dvou lety... Jo, a ještě golfky od Juice, ty jo, taky jsou tam. No, pak já jenom přečtu, to už jsem si toho všimla včera, to jsme nezvládli asi. Ženy, představíte zrychlené Stoke Trails, prosím, předem děkuji, jste skvělé. Tak jde, zrychleně to nám jde. Jako úplně krásný, to mi je hodně příjemný. Tak, aby jsme si to schopili, tak... Takže juice. Určitě Baby Zen Jojo, Juice Air, Cybex Easy, Oyster Zero. Uh-huh. Jo? Hele, máte dvouletý děťátko, to už je dost velký, takže ani nepotřebuje třeba úplný leh. Že i tady bez úplný lehu, takové Jojo a Juice Air. Takže akorát teda my toho trailu nemůžeme ukázat s korbičkou, protože my tady korbičku nemáme. A? Nevím, jestli ji máme vůbec ještě. No, topky si nejsem jistá. Takže, byl to Trails, že jo? Ano, Trails. Jo. Je to tak, že Stoke Trails, tento účastní kočárek do terénu, se rozhodlo Stoke Trails vyrábět. Takže se doprodávají poslední kusy, které jsou skladem a nic jiného už nelze objednat. Takže my tam máme opravdu pár kusů. Korbičky právě si myslím, že už ani nemáme. Ale nevím, koukněte se na web. Ono to totiž se jak, furt jako měnilo, ale myslím si, že už tam jako, my vím, že tam bezbyla ještě růžová, červená, a červená, ale jestli tam ještě jsou, nevím teď aktuálně. Každopádně ten kočárek je tank, je to krásný, mohutný kočárek, který projel všechno. Jak Stoke se zakládá na tom, že to děťátko je výš k rodiči, tak přesně vysoko korbička, vysoko i sporták. Velký koš, velká kola, čistý design, krásný kočár, no, takže nám je to strašně líto, že už ho nebudeme moc prodávat, ale my s tím nic neuděláme, no. Takže prodloužená střížka, anatomická poloha, takže zase, kdo je zastáncem anatomu, tak tady ten sedák je opravdu perfektní, sedí tam jako suprově i jako větší takový dětičky, takový naducanější, krásně prostě jim to je. Nesesouvají se dolů, krásně tam zapadnou. Já musím říct, že kdo ten Trails jako si pořídil, tak nevím o člověku, že by prostě, no, nemiloval ten Takže čár. Pokud se vám líbí, tak by to chtělo no. se rozmyslet co nejdřív, protože... Jde teda to sezení otočit po i proti. Už ne. Jo. A je to pan kočár, krásnej, no, krásnej. Tak jo. A ještě ho jenom složím, skládání teda samozřejmě je, jako není to úplně nejvíc skladný, jo, ale dá se to, na to, jak je to, jak je to takovej ten tank, tak prostě složí takhle. Jo, zase se musí složit na dvě půlky, nejde to složit současně, tak. Tak jo, Linda nám píše, dobrý den, mohu poprosit o porovnání kočárku Nordy Luno starší versus nový model 2021, prosím. Po případě váš názor, plusy a mínusy, děkuji. Luno, jestli je to porovnání Luno a Luno All, jak se to jmenuje, Luno, ne Trails, ale jak se jmenuje to nový Luno? Mám okno. All Terrain? Není to něco takového? No právě, že ne. Ale... All Trails. Jo, tak All Trails. tak...
To je úplně jiný kočár v podstatě. My jsme si představovali všechny tyhle ty kočáry s Martinem. Před nevím, nějaký pondělí s Martinem, prostě máme nové okénko s Martinem, tak jsme měli jedno pondělí představení Tutis a Nordy. Tam jsme si to všechno říkali a je to o tom, že vlastně to Luno, dřívější, má úplně jiný podvozek, úplně jiný styl skládání. Ten nový, tenhle ten Old Trails má vlastně stejný podvozek jako Nordy Fjordy a je to už jako masivní větší podvozek, který vám zvládne terén, ale je na tom hezká chodba, hezký sporťák, má to různé vychytávky, doplňky, skvěle udělanou korbičku, tak aby odvětrávala a tak dál. Takže mrkněte se, tam je to úplně přesně do detailu ukázaný. A myslím, jo? Že před 14 dní má pondělí. No. Jo, takže to je jenom takhle zhruba, jo? Ale na to detailní představení toho novýho Luna se koukněte na to. My to zase ukládáme. Můžu se zeptat, jaký kočárek byste mi doporučili vhodný do města, ale taky do terénu s nafukovacíma kolama, třeba tak do 15 tisíc? Tak. Řekněte babičce, dědečkovi, ať vám přihodí 1800 korun a kupte si salsu. A nebo teda Moony. A nebo Moony, ano. Nemusí mít nafukovač, ale je tam nafukovačka. Ano, Moon ještě. Nova Air, výborný kočár. Nova Air je super, do terénu určitě super. Prostě Nova je dokonalý kočár, který je vyzkoušený už mnoho let. Nereklamuje se, tak to funguje ten kočár, jo. A teď je za super peníze, tak to je pravda, to si ani nemusíte půjčovat, ani a teď je tam slevička, že koukněte na naše stránky, takže Moon Nova Air. Pak je ta Salsa Air. Ano. Ty jsou v různých cenách, jo? To víme, ano. Podle mě už nic. Jo, ale nic jinýho. Nordy má nafukovačky, Nordy Fjordy. Nordy Fjordy. Tak jo. Ale tam nevím, jestli se vlezem do 15. Lucka nám píše, moc vás zdravím, vím, že je to mimo kočárky, ale mohla bych poprosit o ukázání nějakého super nočníku pro kluka s vyšším předním dílem. Omlouvám se, že od krásných kočárků odbíhám zrovna k nočníku. Nevadí, to je taky důležitý. Já se jdu podívat, pač kluka mám, tak vím, že řeč. Tak, ano, tak já mezi tím využiju času a my se přistěhujeme tady ke korbičkám Sidex Priam a můžeme si to klidně hodit tady na podvozek. Dáme si tady třeba ten chromovej. Já tady než to Renča... Paní chtěla rose gold, tak já to dám na rose gold. Než to tam Renča dá, ano. Tak já jenom tady odpovím, ptáte se nás, jestli se dá sehnat i Bugaboo Runner s korbičkou, tak my Bugaboo kočárky nemáme. Tak jenom aby jsme vás jako nepřeskočili. My bychom strašně rádi Bugaboo měli, ale třeba jednou budeme. Snažíme se o to. Povídej. To má. A adaptery na autosedačku jsou stejné jako u Zera a jde tam nacvaknout Cybex Aton 5? Teď jsem úplně ztracená. K čemu to patří ten dotaz? To tady máme jenom takhle, ten dotaz. Ještě jenom teda adaptéry. Adaptéry na autosedačku jsou stejné jako u Zera? A jde tam nacvaknout Cybex Aton 5. Je to super, jo, aha, je to super kočárek, ale hrozně mi hrká. Oystru. A to jsme se zastavili u toho Oystru. Ano. A potom od stejné paní nebo slečny přišlo tohle. Adaptéry na autosedačku jsou stejné jako u Zera? Ne, jako Zero je jiný kočárek, tam je jiný adaptér na autosedačku než na Oyster 3. To, že hrká ten kočár, je hrozně divný. Jako... Jedině zkuste to natočit, poslat to video a pošle se to tomu výrobci, ať řekne, protože normálně nehrká a ta naše domča ten kočár měla a nic takového se si nestěžovala, takže jedině. Dobrý. A ještě bych jenom, Renuš, jestli odpovíš tady, Michalka se nás ptá, dobrý den, mohli bychom se spojit, aspoň písemně, potřebovala bych poradit s výběrem kočárku pro mé první miminko. Děkuji. Můžeme se spojit. Určitě. Spojovat není problém. Určitě nám napište. Když tak napište buď telefon, nebo
Potom... Veřejně si to nebudu říkat. Nebudu. Ne, spíš do soukromí zprávy napište. Zavolejte mi. A nějak se spojíme, určitě. Ne, opravdu napište telefon, zavoláme si, jo? Uh-huh. Abychom si jo. To... Tak, jenom dokončím toto. Dokončím. A toto je korbička Stardust Plus. Uh-huh. Doufám, že to říkám dobře. Stardust Black Plus. Já myslím, že Plus tam ani možná není. Že je to Stardust Black prostě. Jo, a je to o tom, že to je trošku jiný materiál, takový hrubší, jo, nemá to toto prošití, přesně tak. Nemá to tuto paspůlku. Jo. Tak. Je takovej úplně jednoduchý. Nebo čistý, bych řekla. Tak. Za mě třeba se mi líbí mnohem víc. No, ale zase furt prodávanější je třeba tenhle ten D-Black. Jo, že zase naopak to prošívání se líbí, je tam tenhle ten znak. Takovej jako... A zdá se maminkám víc umyvat. Jo, takže tohle je... Takový šuštivější ten matroš je. Tam to je taková jako, ne manžestra, jako by nějaký pevnější. Ne, je to takový... Strukturovaný. Prostě já nevím, jestli to na tom umě vidět, no, na tom videu. Co? Tohle je takový šustivější, jo? Takový no, možná mladší. To bude trošku vidět, jo. Takhle. A takhle, no. No, tak, no, prostě tak. Já si stejně myslím, že ten materiál zase nehraje takovou roli, jako spíš to, že tady je to prošití, tyhle ty detaily, kde si myslím, že se líbí hodně maminka a někomu zase vadí tahle ten lem tady. Tak to si myslím, že asi to je takový rozhodující. Jo? Tak jo. Takže to je tak a teď... No a teď teda noční. My zase až takový obrovský, jako máme výběr v nočníkách, ale je pravda, že pro ty kluky je trošičku problém, že oni když nám čurají, tak čurají přes. A tady teda nevím, jestli je to úplně vidět, jako je to vyšší, ale není to nějak moc zásadní. Mm-hmm. Pak máme od tady toho Baby Bjornu a ty jsou teda super. Ty mají teda krásně vysoký ten předek, tady se vyndává, vlastně je to na dva díly. Tohle je takový jednodušší od nich nočníček. A tady máme trůn. Trůn je se zádičkama, takže když jsou úplně jako maličký ty děti, jakože třeba já jsem už dávala, já nevím, od 9 měsíců na nočník, tak byl trošku nestabilní, tak tady se mohl opřít. Ale přesně no, jako opravdu vybírat nočníček s tím vyšším předkem. Asi ne, vždycky na fotkách je to vidět, no. Mm-hmm. Jako úplně s vyšším nějakým nemáme, jako že by to bylo ještě jako vyšší. A tohle stačí? Ne? Ale tohle je super, no. A tohle je super. A tohle taky stačí, no. Nebo ne? No, ono, ty kluci jsou takový, ono... Jo, nestačí, jo. Ono je to potřeba trošku fakt vyšší, protože... Já vím, že mě někdo říkal takový fígl, ale já kluky nemám, takže to... Že si na to se dáte takový... Opačně posazovat, no. Opačně, ano. Opačně není vůbec taky problém, ano. Tak Renče vám to předvedla. No tak Renče má tak malý zadek, že si je tam vejde. Holky, takže šloby. Blížíme se k konci, tak já se vás rychle zeptám. Oyster 3 nebo Moon? Jakože... Ale jaký? Jako... Aha, tak je lepší Oyster 3 nebo Moon? To se nedá tak. To se nedá říct. Tam je to zase o tom, jste... Každý má prostě něco. Mně se líbí i Moon, mně se líbí oba ty kočáky, myslím, že líbí se a style. Spíš záleží teď na tom, jestli je to ta paní na 659 cm, že to potřebuje mít jako i trošku terénější, nebo tak, anebo jestli nezáleží pak zase na tom, na té velikosti a skladnosti. Takže je to, ale oba dva ty kočáry jsou super. Tak jako si říkáme v každém vysílání to, že já mám 181 cm, tak si říkáme i že to, že není dokonalý kočárek, neexistuje. Na každém kočáku si něco najdete. A takže, každý tak, kočárek ujede tak, všechno. Tak to je, tak to prostě je. A holky, je lepší koupit nejdřív ten trůn, když budu učit poprvé syna na nočník, i když už dobře sedí? Co myslíte? Mně by se to, asi trůn třeba líbil. Trůn je jako výborný, jako trůn je prostě trůn, ale hlavně nemusíte pak tahat celý ten trůn, zase je to rozdendavací, takže trůně můžete pořídit trůneček. Ten trůn je poměrně drahý. Je, no. Takže záleží na tom, kolik chcete investovat do nočníku. Jestli chcete dát za ročník 850 Kč, tak trůn je prostě super. Tenhle 600 Kč. Celá ta značka Baby Bjorn je hrozně fajn. My si budeme taky ukazovat i lehátka, milujeme jejich lehátka a všechno. Ale samozřejmě je to trošku dražší záležitost.
Já si myslím, že opravdu jako stačí pokud, i to. Záleží samozřejmě na možnostech. Pokud nebudeme mít tu možnost úplně investovat do nočníku tolik, tak třeba tenhle máme zadarmo. Já myslím, že stojí kolem... Počkej, tady bude potom zástup. Tady ten stojí kolem... To 150 korun asi. 160 no, asi, no, tak nějak jako. Jo, no, takže tak jo. Je tam rozdíl v těch cenách dost. Takže. Teď jsou strašně, ještě promiň, že skáču do, teď jsou hrozně, do řeči, ale v módě jsou hrozně takový ty co to je, delfíni? Nebo, jo, tyhle, jo, ano. Zvířátka, no, to právě tady chci přečíst, moc vám děkuji, tyhle nočníky jsou super, ještě jsem koukala na ten s velrybou, ale no, tyhle jsou fajn. No. Ale tam ne, tak já ji přinesu, jenom já se kouknu, jo. Tam, jestli je to pro kluka, jo? No. Já si myslím, že tam bude čmrdlík vepředu kratší. Tak já tady přečtu reakci. Existuje dokonalý kočárek a je to Jaws Day 3. No totiž pro každýho existuje jiný dokonalý kočárek. Mně se třeba Jaws Day jako líbí moc, ale třeba mám radši třeba menší kočárky, takže mně by se klidně líbila i ten Itarese a vlastně od Moon, tak. A holky, máme kočík Espiro Next? Ne. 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 Mm-hmm. Ne, ne. A to asi... Dobrý den, jak je to s dostupností Nuna Mix Next? Bude skladem, to se nám líbí. To bychom museli, že my Nunu Mix Next máme, ale pokud by bylo něco, co vidíte, že nemáme třeba dostupný, tak bychom museli ověřit u dodavatele. Nevím, jestli je tam nějaký problém. A pak tady máme dotaz na představení autosedečky Nuna. Tak nevím, jestli zvládne, máme autosedačky, když tak představíme někdy jindy, můžeme se pověnovat nějakým třeba vyšším kategoriím, ne vajíčkům a tak, takže, ale myslím si, že jste i nějaký sedačky už měli ve videích, možná koukněte na naše videa, co jsou na YouTube a tak, protože myslím si, že jsme si představovali sedačky. Hele, a Tereza zrovna, Renča už bizí s velrybou a Tereza píše, ten velrybí máme a syn ho pořád rozebírá a pak hledám kusy po celém bytě. Pozor. Ano. Ty už víš, že se blíží konec a že se budeme loučit a chtěla zbejt u toho. Ne, tohle bychom sklouzli k nočníkům. Tak tohle jako pro kluky asi je to nízký, ale tohle je třeba super. No, tohle je cestovní nočník, jenom abyste viděli, co už se jako dá vymyslet. Ale já třeba jako tenkrát, když byly moje holky malý, já bych to hrozně ocenila, protože Amálka třeba chodila na noční koupardu jako strašně brzo, jenomže problém byl, že nechtěla jít nikam jinam, než jenom na ten noční, takže já jsem pořád jak úchyl prostě v kočárku měla noční, že? Takže mně by se tohle hrozně hodilo, jo. Protože je to malý. Takže kdo má třeba stejný problém, protože fakt některý ty děti jsou zvyklí na ten komfort nějakej, a takže to je taky taková vychytávka. A tady máme tu krásnou velrybu. No, a já si myslím, že velrybka má docela, jako je to uší, je to trošku, no, těžko. Ale s tím rozebíráním to asi neporadíme. No. Ale je krásná. Je to boží. Je to boží. Tak jsme si udělali takový noční dýchánek. A máme poslední dvě minutky. A já možná přečtu, protože si úplně nejsem jistá. Holčičky, a poradíte s krosnou na záda na nějaké tury, aby se tam vešel roční prce? My ty krosny nemáme, bohužel v nabídce. Já jenom co můžu doporučit, určitě super, jako opravdu si budete chodit jako opravdu hodně chodit, tak zase záleží na tom, kolik do toho chcete investovat a jak hodně budete chodit. Když si to bude jednou za čas na nějaký houby, tak stačí nějaká obyčejná krosna, myslím si, že to s tím zvládnete. Jsou v tom pak obrovský rozdíly, pokud opravdu chcete chodit po horách a mít takovou tu outdoorovou krosnu. Takže určitě, jestli, já nevím ještě, jestli to vůbec takhle jako funguje, to, co před x lety, určitě vím, že já jsem měla hrozně oblíbenou salevu a pak byla jedna česká a ta se jmenovala... Takže jsme si jich naprdávali a já se to nepamatuji. Ta se jmenovala a je to, myslím, že česká výroba. A já si nespomenu. Lucka píše, ještě jednou moc děkuji za nočníkovou seanci. To je vážně super. Tak děkujem a my máme za sebou hodinku, holky. Zase to strašně uteklo a zase jsme se nedostali k té teutony. To už taky paní slibuju. Strašně dlouho. Tak s ní musíme začít zítra. Takže zase zítra. Zítra s ní začneme, přesně. Takže zítra teutony, jestli opravdu důkladně
Také děkuji za nočníkový dýchánek, tak mělo tak to úspěch. Jsme nevěděli, že vám uděláte takové nočníky. Takový. Tak my to se s váma mohli. Budeme loučit s nočníkem v ruce. Tak. Tak jo, tak my se budeme těšit zase zítra a klidně pište, kdyby jste měli takový nějaký zajímavý téma. Taky vlastně jiný. No. Takže my moc děkujeme, jste báječní, že se na nás koukáte a že nám posíláte dotazy. A omlouváme se, že občas nestihneme všechno, snažíme se. Ono totiž se to nezná, ale nám to vždycky hrozně strašně to uteče, strašně. No tak jo. Tak jo, se mějte krásně a zase zítra ve 2 hodiny. Zase. Ahoj.